1930 jsem se narodila a teďko tady něco chci vyprávět mému vnukovi, aby taky věděl, jak to bylo dřív za mýho mládí. Moje matka nevlastní měla v Přejišově příbuzný a jednou její dítě vzala k nám, aby se u nás trochu poohlídla. A já měla takovou malou panenku s porcelánovou hlavičkou. A to byla takový krásná panenka, to byl jako chlapeček. A když ta příbuzná malá přišla, tak tu hračku taky chtěla. A my jsme se o ní začali prát. A naše máma, nevlastní teda, mi ji sebrala z ruky a měla stek, že jí to nechci půjčit a mrskla s ní na gauč, ale ona minula gauč a praštila do okna. No to se nesměj. Praštila do okna a ta hlavička se rozbila. A to byla moje jediná hračka, kterou jsem měla, tak jsem to obrečela a strašně dlouho jsem byla smutná a mámě to ani nebylo líto a to jsem jí nemohla celý život odpustit. Že jsem měla takové dětství, že jsem ztratila mámu a nevlastní byla jinak hodná, ale tuto bylo z jejího příbuzenstva ta příbuzná a tu ona dávala jí přednost a to mě, že byla trochu mladší, a to mě teda jako hrozně mrzelo. Ale to každý od mládí, čtvou ty mladší sourozenci. No. Takže takhle to bylo. To byla jenom dotčina. No a potom ta malá brečela, že chce domů, tak ji potom moje matka zase odvezla někdy, já nevím, za 2 dny, nebo já už si to nepamatuju, jak to bylo. Tak řekni, co by ještě lidi si měli vážit. Je to, že dneska je jiná doba, dneska děti mají všechno a ničeho si neváží, ne? A my jsme měli úplně jiné dětství, ale taky to bylo hezký, no, i když byly všechny komplikace. Takhle to na tom světě chodí. Tak budou další díly, jo? No,